V roce 1992 se na seznam UNESCO, jak ve zkrácené formě říkáme, dostala tři města. Praha, Telč a Český Krumlov. Byla to jistá novinka, která se objevila v tehdejší České republice a přiznejme si, že právě Český Krumlov se hned po Praze stal městem, které má to obrovské štěstí, že je městem obdivovaným a také hodně navštěvovaným a zároveň, jak se říká, má to i svou stinnou stránku. Právě město Český Krumlov je po Praze tím městem, kde se objevuje řada, řekli bychom, nejen problémů, ale i různých sociálních konfliktů. Dopravní zácpy, nemožnost parkování, lidé z toho města utíkají, návštěvníci, kteří chtějí klidnější výlet, prchají před tisícovými davy turistů. Areál, který napomohl Českému Krumlovu, aby se ocitnul na tomto prestižním seznamu, je areál nejen historického jádra města, ale také zámku a hradu jako ukázky středověké architektury, která se objevila na našem území. Jaký je pohled právě na tento unikátní areál? Jak vůbec může například vlastník nemovitosti, kterým je Národní památkový ústav, vnímat i tyto problémy, které souvisejí či jsou důsledkem této atraktivity. I o tom bude dnešní rozhovor pro web Krumlováky. Je pro mě velkou radostí, že pozvání do studia dnes přijala generální ředitelka Národního památkového ústavu, paní Naděžda Goričková. Dobrý den. Dobrý den. Tak když se řekne nejen manažerce, ale především ženě z oboru památkového Český Krumlov, co si paní ředitelko tak vybavíte? No tak především nesmírné historické hodnoty, úžasné zachovalé historické jádro a areál unikátního hradu a zámku, který dominuje vlastně celému tomu historickému jádru. A samozřejmě také obrovské množství turistů, které od jara až do podzimu proudí tímto areálem a dá se říct, že dnes už vlastně celý rok, nejenom od jara do podzimu. Vlastně ten areál hradu a zámku je trochu výjimečný i tím, že je vlastně stále otevřená zámecká zahrada, která se stává spojnicí vlastně určité části města, takže to není jenom návštěvník, ale je to vlastně využíváno i běžně občany a stejně tak i hrad a zámek je také průchozím. Ano. Není to areál, který by byl, když to připodobním, někde za plotem a otevíral se jenom od do v nějaké sezóně. Je to o to obtížnější vlastně pro provoz, pro vlastnictví, pro správu? No to stoprocentně, hlavně ta péče je o to náročnější. Na zámek a hrad Českým Krumlově přijde ročně asi 400 tisíc platících návštěvníků, ale tím areálem projde více než milion návštěvníků. A to právě proto, že je to vlastně i taková přirozená spojnice mezi historickým centrem a zahradou a druhou částí Českého Krumlova. A návštěvníci mnohdy využívají jako ulice vlastně průchodu tímto areálem. Na jedné straně to určitě návštěvníky také kultivuje tím, že prochází tímto areálem, ale na druhou stranu nám to žádný efekt nepřináší, protože samozřejmě je to jenom starost a péče o tento areál je velmi náročná. Ty prostory jednotlivých nádvoří jsou poměrně stísněné, takže musím říct, že je to náročné a my už jsme mnohokrát uvažovali, jestli bychom neměli spoplatnit právě průchod areálem, proto abychom ochránili celý areál před případným poškozením. To by asi místní neměli příliš velkou radost, kteří to využívají při svých běžných jaksi spojnicích uvnitř města. Jak byste reagovali s takovým sdělením na případnou nevoli těch, kteří tam chodí, jako jak říkáte, po ulici a nejsou turisty, ale občany města? My toto umíme řešit samozřejmě nějakou celoroční permanentkou za minimální poplatek, která by byla právě pro místní, ale říkám, že o tom uvažujeme. Mnohokrát jsme se o tom bavili, že by to samozřejmě prospělo k lepší kondici celého areálu, ale to rozhodnutí je vážné a muselo by být samozřejmě i diskutováno se samosprávou a se městem.
Když hovoříme o výjimečnosti Českého Krumlova i o počtu návštěvníků, který jste zmiňovala, i rozlehlosti hradu a zámku, tak právě Český Krumlov je ukázkou města, které na straně jedné více než polovina jeho obyvatel se pohybuje v oblasti turistického ruchu a je to její výdělek. Připomeňme, to nikoli v velké město, 13 000 zhruba obyvatel, a na straně druhé vlastně trpí tím, co můžeme nazvat potenciálními sociálními konflikty. Nejenom dopravní zácpy, nejenom návaly lidí, že neprojdete městem, ale také inflační ceny, poněvadž i to je jeden z důsledků zájmu turistů o město. A někdy říkají ti trochu pesimističtější, že se z toho města stává skanzen, ze kterého místní se odstěhovali či utekli. A občas tam člověk zaslechne, když bydlí na těch periferních vlastně sídlištích, že oni do města vlastně skoro vůbec nechodí. Je to takový protiklad. Na jedné straně ten turistický ruch přináší finance a výnosy městu, čili to město z toho velmi dobře profituje. Na druhou stranu ale samozřejmě je sužováno právě zvýšeným počtem turistů a je to už právě ten overturismus, přehnaný turismus, který v podstatě způsobuje zahlcení města turisty, kdy to historické jádro dnes už je kulisou pro turistický ruch, ale není místem pro život místních obyvatel. Ty služby z historického jádra se vytrácí a v podstatě se zde vše vlastně podřizuje turistům a turistickému ruchu a toto mohou vnímat místní jako velmi negativně, protože mají pocit, že to město je jim svým způsobem ukradeno. To město není pro ně, ale je tady pro turisty. A neznamená to potom třeba úbytek i jiných turistů, kteří by tam rádi si na ten výlet zajeli, ale vlastně nechtí být usmíkáni tím velkým množstvím turistů, kteří vyskáčí z autobusu? Tak samozřejmě, že někteří turisté mohou říct, nejedu do Českého Krumlova, už toho mám, protože jak se říká, dost. Už toho je hodně a nechci se tam tlačit těmi úzkými uličkami v davech, čili ano, může to být ten důvod, ale jak už jsem říkala, památka UNESCO je dneska i svým způsobem jakousi marketingovou značkou a zahraniční turisté ty jezdí po památkách UNESCO a právě Český Krumlov je místem, kam proudí velké davy zahraničních turistů. A tady je strašně důležité, aby opravdu se vyvažoval ten turistický ruch s tím životem toho města a možná Český Krumlov je právě tím městem, kde už by ty marketingové kampaně na podporu turistického ruchu asi nemusely být a to město by mělo být spíš už chráněno před tím turistickým ruchem. Podporovala byste hypoteticky, kdybyste třeba byla, řekněme, člověkem na radnici, nějaké formy regulace? Vy jste se zmiňovala o tom, že zvažujete v souvislosti s počtem návštěvníků hradu a zámku možné cesty regulace. Zvažovala byste i podobné cesty, kdybyste třeba byla představitelkou samosprávy? Určitě ano, ale myslím si, že je to strašně těžké právě zvolit formu té regulace a to zvolit takovou formu, která stále bude přispívat k rozvoji toho města, protože jsem zmínila, že samozřejmě je to i nějaký finanční efekt pro to město, ale na druhou stranu umožní i příjemný život lidem v tom městu. A to je strašně složité a myslím, že nad tím si lámou odborníci hlavu dodnes a Benátky, budou ještě dlouho. Benátky zveřejnili, že jednou z možných cest je poplatek za vstup do města. Samozřejmě ano. Regulační poplatky, turistické poplatky, toto jsou všechno možnosti, kterých lze využívat, ale já se obávám, že u těch opravdu top míst, která jsou na té světové turistické mapě, jakýmisi vrcholy, takže ani tyto poplatky nezastaví ten zájem turistů.
Může nějak Národní památkový úřad jako vlastník tohoto rozsáhlého areálu hradu a zámku v Českém Krumlově ovlivnit to, aby více třeba nasměroval turisty i na jiné památky UNESCO či jiná zajímavá místa a tím třeba i tak v nějaké, řeknu, neformální spolupráci se samosprávami či s centrálou Czech Tourism napomohl tomu, řekněme, proporčnějšímu rozložení turistů? Určitě ano, jsou to různé marketingové projekty, které se dají realizovat a jeden z nich realizujeme. Jsou to takzvané neobjevené památky, které právě realizujeme ve spolupráci s regionálními kancelářemi Czech Tourism a ty mají za úkol zpropagovat stejně, řekla bych, kvalitní a hodnotné objekty ve vzdálenějších místech anebo v příhraničních oblastech České republiky, o které ale není tak velký zájem ze strany turistické veřejnosti. A takovou neobjevenou památkou může být zámek Jánský vrch v Javorníku na hranici s Polskem, nebo to může být například zámek Žleby ve Středočeském kraji, může to být i zámek Náchod, hrad Grabštejn. To je krásná památka obnovená, která je bohužel v místě těžko turisticky dostupném, takže návštěvníci nejsou až tak zvyklí sem chodit. Ale takových památek je celá řada a my se snažíme tímto projektem právě připomenout i tyto památky a na těch hodně navštěvovaných právě i propagovat a anoncovat možnou návštěvu těchto památek. Jednou, řekněme, větví činnosti instituce, kterou řídíte z pozice generální ředitelky, je také památková péče. Památková péče, zrovna téma, bez pochyby v Českém Krumlově do značné míry může být i třaskavým, poněvadž vlastníci památek, vlastníci areálu v historickém centru, pokud chtějí cokoliv rekonstruovat, měnit, tak prostě u těch památkářů obrazně řečeno na místní radnici v rámci vyřizování stavebního povolení či ohlášení skončí a leckdy jsou to velmi ostré konce z té či oné strany. Co se domníváte, že pro jakési otupení hrotů nebo pro nějaké nacházení možných východisek a většímu porozumění i například úředníků, třeba z oddělení památkové péče z Českokrumlovské radnice a soukromých vlastníků těchto památek, byste teoreticky mohla udělat z pozice generální ředitelky? Tak a vím, že nedávám lehké otázky, paní ředitelko. Zrovna jsem chtěla říct, že to není lehká otázka. Ale já si myslím, že strašně důležitý je při projednávání jakýchkoliv záměrů památkové obnovy, při prosazování toho veřejného zájmu na ochranu kulturního dědictví, dialog. Dialog, ten je velmi důležitý. Komunikovat s vlastníky kulturních památek, umět argumentovat a vysvětlit, proč právě ta obnova má probíhat tak a nemůže probíhat onak. Mít respekt k druhé straně. A já vždycky říkám, že polovina úspěchu památkové péče spočívá právě v onom dialogu, v oné komunikaci s vlastníky, projektanty a s investory. A vnímat i tu potřebu udržitelnosti rozvoje kulturního dědictví. My neobnovujeme památky pro památky. My samozřejmě chceme, aby to kulturní dědictví zůstalo zachováno budoucím generacím, ale také chceme, aby si památky udržely funkci, protože ta funkce vlastně i chrání ty památky do budoucna. Je často, že některé případy skončí z Českého Krumlova na vašem stole? Občas se to stane, ale zatím v posledních letech, myslím, ani to tak mnoho nebylo a nejsem ani schopna hovořit o nějakých konkrétních případech, právě proto, že jsem je v rámci své agendy moc neřešila. Takže mohu mluvit spíše jen obecně.
Paní ředitelko, kolikrát tak za rok se ocitnete v Českém Krumlově a kdy jste tam byla naposledy? V Českém Krumlově se ocitnu mnohokrát za rok, protože samozřejmě je to objekt, který je nejvíc navštěvovaný z těch 100 hradů a zámků, které spravujeme pro stát. A v letošním roce jsem díky koronaviru v Českém Krumlově ještě nebyla, ale na podzim loňského roku jsem tam byla několikrát a v průběhu celého roku také mnohokrát. Jednak tam jezdím na jednotlivé akce, anebo i řešit konkrétní záležitosti, které se týkají správy právě celého areálu. Takže vás možná krumlovští potkají za pár týdnů někde buď v hradu zámku, nebo možná i na ulici. Napadne vás se jít projít tím městem ještě? Ne, to rozhodně, já ani v Praze nechodím do města. Takže když přijedete, vyřídíte a odjíždíte? Chodím na zámek, na druhou stranu musím říct, že v Českém Krumlově máme skvělého kastelána, skvělé osazenstvo správy, která to zvládá excelentně, správu tohoto celého areálu, takže já tam nemusím jezdit, řešit problémy, spíš tam jedu z pozice generální ředitelky, pokud něco spadá do kompetence rozhodování generální ředitelky, ať je to nabývání majetku, anebo nějaké právě záležitosti, které se týkají aktuálně třeba i velkých investičních obnov, nebo pronájmu. Nicméně do města nejdu, protože se vyhýbám těm davu turistů. Tak to říká generální ředitelka Národního památkového úřadu paní Nadežda Goričková. Děkuji za to, že jste za námi přišla do studia webu Krumlováci a přeji, aby v Českém Krumlově se líbilo turistům a aby byl také příjemným a snesitelným pro všechny, jak se říká, místňáky. Já děkuji za pozvání.